peníze prostě jim pustili. Pokud jim schválíme, co schválíme, je, ta, je tam zhruba 6 zaměstnanců, jestli se nepletuji s uklízečkou a s nějakou službou kuchyni, 2 až 6, takže to máte tisícovku měsíčně průměr na jedno. Ještě se bavíme o hrubým, takže že tomu platu tam není z toho, prostě zbyde každému 500 na měsíc, 600. Takže to není až takový, navíc oni ty odměny plácají tak dvakrát do roka, takže to není žádný to. Ale je to vyloženě prostě podle metodiky, jak jsem byl na tom posledním sezení starostů, tak to tam vyloženě ten kraj takhle doporučoval, ten školský odbor, že by se to mělo dělat a ty peníze do toho jako uvolňovat. Samozřejmě je to na nás. Jo. Myslím, že peníze v školství se rozhodně nestratí. No, ale jako určitě. Myslím, že všichni víme, jak toto školství vypadá, že to možná být chybí furt, takže rozhodně jsem pro. Ještě se můžu tam toho hospodaření kontrolovat, kdo? Hospodaření, oni mají svýho vlastního účetního, protože je to vlastně jakoby samostatná účetní jednotka, my jsme zřizovatel, my jim posíláme peníze a oni nám posílají hotový závěrečný účet a my ho jenom schvalujeme, takže oni podlíhají finanční kontrole jakoby samostatně. No. V případě, že bychom měli podezření, tak tam samozřejmě můžeme udělat svůj interní audit, jinak inventury a to všechno si dělají tak, jako my to děláme tady sami, tak oni to dělají stejným způsobem tam sami. Já jsem hlavně, jsem účetní závěrku schvaluje jejich účetní pan Smolík, co mají, oni mají jiného účetního, než má obec, takže to nedělá paní Starečková, protože tam jsou nějaké úplně jiné podmínky toho účtování a jen tak nikdo to neumí, takže to nemůže dělat ani paní Starečková, co jsem tenkrát říkal, aby to se to mohlo sloučit, tak to nelze. A my ve své práci erudovaný už starší pán a opravdu odborník, takže si myslím, že v tomhle tom, v těch účetních záležitostech by se mu mělo dát bez problémů věřit. No. A jinak inventury, teda potom vím, že si dělá komise, která je složená z těch vlastnických učitelek. A zase do těch jejich videů se dá hlejnou nebo nedá? To určitě dá, to není problém. Do jakýchkoliv videů se dá. Je to obecní, je to organizace zřizovaná. První část toho usnesení. Tak já bych teďkon teda budeme hlasovat na třikrát usnesení. Na třikrát. Budeme schvalovat účetní závěrku obce za prvý, za druhý budeme schvalovat účetní závěrku mateřské školky Přesletice a pak budeme schvalovat hospodářský výsledek hospodaření mateřské školky Přesletice. Takže já začnu návrh usnesení 8.1. Zastupitelstvo schvaluje účetní závěrku obce Přesletice za rok 2016 bez výhrad a pověřuje účetní obce a správce rozpočtu provedení příslušných účetních a evidenčních záznamů. Účetní závěrka obce bude nedílnou součástí závěrečného účtu hospodaření obce Přesletice za rok 2016. Kdo je pro? 6. No. Bod číslo návrh usnesení 8.2. Zastupitelstvo schvaluje účetní závěrku a hospodářský výsledek příspěvkové organizace Mateřská škola Přesletice za rok 2016 bez výhrad. Účetní závěrka příspěvkové organizace bude nedílnou součástí závěrečného účtu obce. Kdo je pro? 6. Návrh usnesení 8.3. Zastupitelstvo schvaluje výsledek hospodaření Mateřské školky Přesletice za rok 2016 a souhlasí s rozdělením zisku MŠ Přesletice za rok 2016 ve výši 123 690,40 Kč, 50% ve výši 61 485 do fondu odměn, 50% 61 485 Kč do rezervního fondu tvořeného ze zlepšeného výsledku hospodaření. Kdo je pro? 6. Tak, zpráva o inventarizaci majetku obce. Projednání inventury jsou komplet tady v tom šanonu. Oproti předchozím letům se nám nafouk tak o polovinu. Je to programy, jsou v tom šanonu dodaný konkrétní doklady, které jsou v rámci transakcí záloh a podobných věcí, které jsme tam museli teda dodat. Všechno jsme překontrolovali jsme teda i stav obecního majetku jako takového, kontrolovali se veškeré účty, skládali jsme, já tady přednesu, důležitý je ten inventarizační zápis,
Spravili jsme určité věci, které teda doporučujeme, aby se převedly třeba na jiné účty, případně vyřazení některých majetků a podobně. Zejména můžu zdůraznit, že na základě UF účtu 028 byl na základě proběhlých klientů za rok 2015 vyřazen některý... Máme Peťo zastupitelstvo, já ti zavolám, až skončíme, jo? Některý dlouhodobý majetek z aplikace MUNIS nebyl o tom informována bohužel účetní obce, takže na základě likvidačních protokolů se tentokrát dalo všechno v pořádku. Tiskárna vyřazená, předána na posudku panu Kloboukovi, bude vyřazena nefunkční. Nedohledali jsme jeden tablet, bohužel odpovědná pracovnice dlouhodobé neschopnosti, takže zatím nevíme, kde by mohl být, bude se dál dohledávat. Pak tam nebyl zařazen křovinořez například, křovinořez Husqvarna, motorový zametek hekt a tak dál, takže se bude zadáno po skončení inventur správně do majetku. Pak je tady plno účtů, které byly v pořádku, kontroluje se bankovní výpisy, pokladnu, to nám všechno sedělo. Na účtu 311 jsou potom faktury, které jsou už tady dlouhodobě neplacené těma určitýma jako dlužné, jedná se třeba o firmy, které už dneska neexistují nebo podobně, takže jsme domluveni, že dáme teda pokyn k tomu, aby se to zadalo právničce otce paní Bělinový k posouzení vymahatelnosti. Pokud nebude vymahatelná, tak nám k tomu dá zprávu a během tohoto roku to veškerý vyřadíme, aby už to v těch inventurách nebylo, respektive v tom majetku. Nemá to tady být důvod, pokud je to nevymahatelný. Pak jsme zjistili na účtu 341.001, že byly doklady některé chybně zaúčtované nebo chybně zapsané, takže to se opravilo na základě toho, co jsme dohledali, dali jsme správné názvy. Pak ostatní je v pořádku, na zdravotním pojišťování není vyúčtováno, jsme podali žádost o vyúčtování. A to je asi všechno, co by k tomu tak nejdůležitější možná mohl říct. Celá zpráva samozřejmě je zde. A jak byla zaslána? Já myslím, že každý si to může přečíst, když bude chtít. Jinak jestli teda chtěli zajímavý čísla, tady už jsou viditelný, tak hodnota majetku obce je pro zajímavost 158 398 729 korun. Finanční prostředky obce byly 21.12. 6 569 651 korun. V pokladně v té době bylo 6 494 korun. Tak, a tam něco? Já myslím, že to bylo pro informace asi v tuhle tu chvíli dostačující, pokud do toho bude kdokoliv nabídnout, je to tu k dispozici, může kdykoliv. Že? Takže, tak, návrh usnesení. Zastupitelstvo bere na vědomí závěry inventarizační komise a souhlasí s navrženými opatřeními. Vyřazení drobného majetku dle příloh a inventárního zápisu a za B ostatní individuální úpravy dle návrhu inventární komise. Zastupitelstvo pověřuje místostarostu k zabezpečení fyzické likvidace vyřazeného majetku. Zastupitelstvo pověřuje správce rozpočtu a účetní obce k řádnému zabezpečení účtování o schválený změna, včetně odúčtování vyřazeného majetku. Kdo je pro? 6. Ano. 6. Tak. Bod číslo 10. Příspěvek startovné SG přes letice. Ty požadují u nás, nebo požádali teda zastupitelstvo o příspěvek ve výši 6800 korun. Jedná se o příspěvek na startovné na zimní turnaj Hanspalské ligy a jarní část ligy roku 2017. Jako vždy je potřeba pro jakýkoliv příspěvek připravit veřejnoprávní smlouvu, která je připravená. Veřejnoprávní smlouva říká, že teda jim to bude předáno na základě vyúčtování a dodaných dokladů. Doklady už vydali, jeden doklad je hotovostní, druhý doklad je fakturou, takže není problém jim celou částku vyplatit, je to na nás, není to, co vlastníme.
Jedná se o tradiční, každoroční příspěvek. Je to veteránská liga, ale jako pane, říkám to správně. Ano. Tak. Takže pokud nikdo nic, zkusil bych usnesení. Návrh usnesení. Zastupitelstvo souhlasí s poskytnutím příspěvku na startovné na zimní turné Halanspalské ligy a jarní část ligy roku 2017 týmu Přesletice SG, a to v celkové výši 6800 korun. Souhlasí s uzavřením veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí neinvestiční dotace z rozpočtu obce Přesletice a pověřuje starostu podpisem. Kdo je pro? Tak, bod číslo 11, dodatek smlouvy číslo 2, účetní služby. Tady to poslala paní Starečková, zde je smlouva úplně jednoduchá, má jenom jednu větu o tom, že nám navyšuje paušál na 12 000 korun. Je to z toho důvodu, měsíčně teda, je to z toho důvodu, že plus DPH, ano. Je to z toho důvodu, že se obec stala plátcem DPH, tím pádem má zvýšené náklady na pořízení programu a vůbec práce okolo toho. Jsem myslel, že to je DPH, že kvůli DPH, kvůli že si neřekli. Původně bylo kolem nějakých 10 500, myslím, že kolem 1500 korun to navýšuje. No, navýšelo se to proto, protože se musela ona si rozšířit nějakou část toho programového vybavení, protože tak, jak to účtovala předtím, tak to účtování, prostě to DPHčko tam v tom nemělo, že? Tudíž prostě ona musela koupit nějaký modul k tomu a musí se to odrazit tady v tom. Já myslím, že to je prostě dělat závěrku, musí dát výkaz. Jinak jsme teda s paní Starečkovou na základě předchozího zápisu z finančního výboru jednali o tom, jakým způsobem dál tady účtovat, aby se vykryly ty problémy s tím vyrášením dokladů podobně. Takže jsme, myslím, že našli systém, kde to teda ta pracovnice, kterou přijmeme, zaučte všechno tady, ona ji to celkem jednoduše zaučí a ona potom přes vzdálený přístup bude moci dělat veškeré tyhle ty výstupy a podobně. Takže nemůže dojít k tomu, že by doklady odsaď byly vyneseny kamkoliv, ztratil se případně jakýkoliv přehled nebo cokoliv nějakého jiného rizikového a tak dále. No my jsme ji v podstatě, my jsme po ní chtěli, aby sem docházela prostě jeden den týdnu. Ona prostě to odmítla, řekla, že to pro ní není z časových důvodů možný, protože prostě má těch účetních jednotek tolik, že prostě to dělá doma, dělá prostě dlouho do noci a tak dále. Ale že je to schopná prostě obhospodařit tím dálkovým přístupem, že si prostě pořídí, nebo že se pořídí prostě vstupní modul, kdy v zásadě ona bude moct do toho účtování prostě kdykoliv vstoupit, upravit to na dálku tady a v podstatě bude mít jakoby kopii toho systému napřímo a my to tady pořád prostě uvidíme, co tam je. Takhle to bude všechno uložené tady na serveru, kdyby účetní padla, byla jiná, kde kdykoliv přijde a okamžitě se dostane do programu, může pokračovat kontinuálně dál, není v tom problém. Měla by odchytit případný rizikovosti, o kterých jsme se bavili, které jsme tam nastavili v těch směrnicích, aby nebyly a tak dále, tak dále. Takže můžeme... Můžeš asi k tomu... Usnesení, návrh usnesení. Zastupitelstvo souhlasí s uzavřením dodatku číslo 2 smlouvy o poskytování účetních služeb mezi obcí Přesletice a bakalářkou Kamilou Starečkovou, poskytovatele služeb, a pověřuje starostu podpisem smlouvy. Kde pro? Čest? Ano. Tak, bod číslo 12, příspěvek sportovní činnosti SSK Přesletice. Jedná se o jednorázové poskytnutí příspěvku na sportovní činnost klubu pro rok 2017. Oni použijí prostředky na cestovné, startovné a nocležné na nejvyšších střeleckých soutěžích v rámci celé republiky. Jedná se teda o ty naše střelce. Část financí bude použita na odměnu soutěžících při jarní ceně starosty obce. Takže pokud opět teda bude potřeba uzavřít veřejnoprávní smlouvu, o které budeme hlasovat, smlouva je úplně stejná, nastavená je opět tak, že jako všechny ty smlouvy, že je potřeba vyčerpat do konce roku na základě dokladů, dodat vyúčtování a pak už... Měl si to uzavírat každý rok, nebo? Standardně se jim dává těm střelcům 20 000, prostě oni za to fungují velice a Při tom podpisu smlouvy apeluji pozitivně na to, že to musí do konce roku vyúčtovat. To vědí. Tyhle to třeba viděli, jsou tady tací, kterým to propadlo.
No to je teď záleží. Tak to je zpětně podle smlouvy, už nikdo nemůžeme dát. Musí si to vyúčtovat do konce roku. No, tak ta smlouva je nastavená, myslím, že v pořádku, není důvod tahat peníze z jednoho roku. No. Tak, jestli teda nikdo nic proti nebo k tomu? No, myslím, že můžeš. Návrh usnesení. Zastupitelstvo souhlasí s poskytnutím příspěvku na činnost klubu v roce 2017 tým SSK Přešovice, a co celkově vyšší 20 000 Kč. Souhlasí s uzavřením veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí neinvestiční dotace z rozpočtu obce Přešovice a pověřuje starostu podpisem. Kdo je pro? Šest. Ano. Tak. Obecně závazná vyhláška číslo 1/2017. Možná jste všichni zaregistrovali, že bojujeme o to, aby jsme teda mohli otevřít svoji svazkovou školu už v letošním roce. Myslím tím tu nově postavenou. Což je teda ale jednička svazku. Což je co? Číslo. To není svaz, ne. To je obce Přešovice, my nejednáme za svazku. A nemáme jedničku? My nemáme jedničku. Nemáme jedničku. Vídali jsme, že nemáme. Jako ve vyhlášce. My jsme všechny vyhlášky schválili v loňském roce. Jo, tak to máme pravdečko. Teď bude 1.17. A ty jak jsme schopili? Jo, to jsou směrnice. Dobrý. Ne, co jiný. Já jsem se probudil. Tam ta vyhlášky. Dobrý, já jsem se probudil. Vyhlášky byly parodně. Takže tohle je obecně závazná. Já jsem se probudil. To je obecně závazná vyhláška, aby jsme mohli vzít děti k zápisu a učit si spádovost, což je pro nás důležitý. Tak bude určitá učená spádovost na celé území všech, celé území celého svazku, to znamená Přešovic, Podolanky, Jenštejn, takže je potřeba schválit tuto obecně závaznou vyhlášku, já si přečtu možná, je krátká. Takže obec Přešovice, Velnická 48 250 Přešovice, zastupitelstvo obce Přešovice, obecně závazná vyhláška obce Přešovice číslo 1/2017, kterou se stanoví část školského obvodu základní školy zřízené svazkem obcí. Zastupitelstvo obce Přešovice se na svém zasedání dne 23.2.2017 usnesením číslo 13 usneslo vydat na základě ustanovení paragrafu 78 odstavce 2 písmene C zákona číslo 561/2004 sbírky o předškolním, základním, středním, vyšším odborném a jiném vzdělávání, školský zákon, ve znění pozdějších předpisů a v souladu s paragrafem 10 písmene D a paragrafem 84 odstavce 2 písmene H zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích, obecné zřízení, ve znění pozdějších předpisů, tuto obecně závaznou vyhlášku dále jen vyhláška. No jasně, já ono to mám usnesení, tak já už to tam pak číst nebudu. Stanovení školských obvodů, číslo 1 teda. Území obce Přešovice tvoří část školského obvodu svazkové školy Panská pole, základní škola, Velnická 48 250 Přešovice, zřízené svazkem obcí svazková škola Přešovice, Podolanka Jenštejn, Velnická 48 250 Přešovice. A závěrečná ustanovení, tato vyhláška nabývá účinnosti 15. dnem po jejím vyhlášení, takže pak už můžeme bez problémů dělat zápisy. Tak. Takže jestli k tým vyhlášce nikdo nic nemá, tak já bych přečet teda to usnesení bez těch paragrafů. Tak, návrh usnesení. Zastupitelstvo schvaluje a teď bude na základě ustanovení paragrafu a tak dále a tak dále a tak dále. Zní přespisu. Vydat obecně závaznou vyhlášku obce Přešovice, kterou se stanoví část školského obvodu základní školy zřízené svazkem obcí. Pro. Šest. Ano. Tak. Zpráva o činnosti obecní policie Koleč, poslední zamění za měsíc prosince 2016. Myslím, že ta aktivita i předtím mizela, předtím měli občas někoho, že chytli za veřejný pořádek. Bohužel, jako to přečtí, ale tomu něco povede. Teď bylo 9 překročení rychlosti, nic jiného neschledali. Bohužel, přestože jsme tu smlouvu vypověděli, tak se zřejmě stalo, že oni zaevidovali u nich tu výpověď prostě až po tom termínu prostě toho našeho podání. Jo. Což v zásadě prodloužilo ten termín o jeden měsíc. Dokonce, když to řeknu, do konce ledna. A oni to dostali datovku, ne? Ale prostě... Datovku se to bere za přijatku, když to bylo přesně státního ale nevím, což obecně, to prostě... To bylo do konce ledna, co to mi bylo říkal. I tak, prostě bylo to do konce ledna.
maximálně. Stalo se ovšem, tohle zaprosíme. No, takže ještě bude. Ještě bude za léto. Ale stalo se to, že tady obecní policie Kuleč veselé stavěla lidi teď v únoru a pokutovala je. Tudíž prostě sem přišli stěžovat. Já jsem je teda informoval o tom, že už jsme dávno obecní policii Kuleč vypověděli a tudíž jako oni tady nemají co dělat. A jako doporučil jsem teda, prostě samozřejmě se s nima ještě spojím, jo, pod těchto těch informací, že už teda je tady nechceme vidět. Ale jestli prostě někdo, když to řeknu naivně, zaplatí pokutu na místě, prostě aniž by se přesvědčil o tom, že ta složka tady má jako u nás působy, tak už pak je to nevratný, jo, protože jaksi uznáním závazku, tím, že zaplatíte, prostě zaniká možnost jeho následního vymáhání. Takže upozorňuji tady, aby to zaznělo na kameru, nikdo neplaťte policii Kuleč, kdyby se tu znova objevila policii Kuleč kamenovat. Já už to. Jo, protože jak ta smlouva se vypověděla už v říjnu, pokud my jsme to vypověděli, aby to bylo do konce října, aby tam běžela ta výpovědní lhůta nejpozději teda do toho konce ledna. Přesto jsem byl informován v pondělí o tom, že tady prostě někdo zaplatil teďko pokutu. Jestli to náhodou teda nebylo, ještě v lednu pán sice tvrdil, že paní to zaplatila už v únoru, ale... Tak má lístek, ne? Tak případně prostě se obrátit. Musela dostat kupon. Jako, vybírat tu nemají. Už ne, prostě. Maximálně může zkusit se obrátit na obecní policii. Policii Kuleč, na obecní úřad, tam jako zřizovatele a vymáhat to hodně. O nás to může někdo vymáhat, když my už jsme to zrušili. A my dostáváme peníze z toho výšku. My ty peníze z toho jsme neměli dělat víc. Takže dajeme zprávu na vědomí. Zastupitelstvo bere zprávu na vědomí. Jo, jsou všichni to. Ano. 6. Od 15. Příspěvek startovné SKRSC přes letice. Ty požadovali u nás příspěvek na startovné a další činnosti spolku v roce 2017, a to celkové výši 10 000 korun. Stejný případ jako u ostatních, je třeba s nimi uzavřít veřejnoprávní smlouvu za obdobných podmínek. Opět tam je teda vyúčtování do toho konce roku. A to je asi k tomu všechno. Oni, to je právě ten případ, který jim to předtím propadlo, který teda žádal, že by se jim měl jako v letošním roce ten zbytek těch peněz převíst na účet, ale bohužel to podle té smlouvy nejde, takže se to vyčerpali. Nevyčerpali, takže letos se spás. A pozdě letos pozdě. Letos si to určitě pohlíde. No. Dobrá. Jo, takže návrh usnesení. Zastupitelstvo souhlasí s poskytnutím příspěvku na startovné a další činnost spolku v roce 2017 spolku přes letice SKSC, a to v celkové výši 10 000 korun. Souhlasí s uzavřením veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí neinvestiční dotace z rozpočtu obce přes letice a pověřuje starostu podpisem. Kdo je pro? 6. Bod číslo 16. Dodatek smlouvy číslo 1 příkazní ke smlouvě stavebního dozoru nedbal. Tak, tohle je ta věc, která souvisí právě s tou čistírnou odpadních vod, kde teda my jsme si vymínili, už když se připravovala smlouva o spolupráci se společností Obady toho, že teda oni, když tady budou stavět čistírnu obecních vod, kterou budou převádět pro obec, tak obec chce bezpodmínečně mít nad celou akcí kontrolu, aby nemohlo dojít k něčemu, že za dva roky nám čistírna vyplave na základě prostě něčeho, co tam někdy zalil vadně a nezjistilo se to. Takže dle této smlouvy nám je to umožněno. My jsme teda oslovili pana inženýra architekta Nedbala, který s náma má uzavřenou příkazní smlouvu na dozorování mateřské školy přes letice. Tam se velmi dobře osvědčuje, hlídá opravdu všechno, kontroluje to pomalu do šrouku, takže já myslím, že je to odborný na svém místě.
a doporučil bych teda s ním uzavřít tento dodatek k té příkazní smlouvě, kde on nám bude pro tu naši obec dělat ten plnohodnotný dozor, to znamená, že se bude dojíždět třeba 3x, 4x týdně podle potřeby hlídat v kterém okamžiku, když bude se vědět, že se budou zalévat určitý záležitosti betonem, který už pak nejdou odkryt, aby to bylo všechno v pořádku, v případě společně s panem inženýrem Mondrou, což je zástupce stavebníka, budou tvořit zápisy, že se to objeví v zápisech a všechno bude kontrolovaný. Nemůže pak někdo říct, že jsme něco jako obec podcenili. Mm-hmm. Ten dodatek zní na částku 17 000 Kč měsíčně, včetně DPH. Myslím, že pan architekt Lukáš může říct v tom poměru, že to je cena velmi dobrá. Yes. Je to zhruba třetinová cena toho, co určí teda tabulky, co by si mohl účtovat. Počítáme s tím, že stavba poběží nějakých těch 10 měsíců, takže to obec vyjde prostě 170 000 plus daň, ale včetně daně. Včetně daně dokonce, ano, 17 000 včetně daně, pardon. Takže rozhodně by za mě teda neváhal. Určitě to musí být kontrolovaný. My tam sice chodit můžeme, jak chceme, ale my tam neuvidíme to, co tam je. Jako to území je velice problematický, to víme všichni prostě, a projevuje se to tam prostě už teď na začátku té stavby, a je prostě opravdu bezpodmínečně nutný, aby jsme tam my ten svůj vlastní nezávislý stavební dozor měli, který to pro nás ohlídá, protože jako pokud by tam vznikla nějaká škoda následně tím, že se to zanedbalo, tak by určitě přesáhla 170 tisíc. A to je pro mě v tuhle tu chvíli investice teda daleko lepší, prostě mít to plnohodnotně od začátku do konce vydozorovaný, než pak z někoho nějakým soudním sporem vymáhat prostě peníze, kde není jistota, že by k tomu vůbec potom nějakým způsobem došlo. Že se to mohlo otočit i proti nám, že my jsme nezajistili to, že když si předvíráme majetek jako zpráci majetku, že jsme to nehodili. Jakýkoliv investice je potřeba prostě tu stavbu hlídat, to stavba vždycky mám, jako nechci říct ambice, ale to potřeba prostě vidět, že běží podle projektu, jak má. V té souvislosti množí se tady stížnosti občanů logicky, protože je to velká stavba, určitě se ještě množí budou, staví se v extrémně pahnitým místě, takže dochází logicky k nějakému zaštění obce a podobně. Nicméně s tou firmou je jedna, naštěstí firma oba je korektní, takže s tou se jedná, ona se k tomu problému hlásí. Udělal se monitoring kompletních komunikací, který se jim určil jako jediný možný přístupový vize ani nějaký dámy, teda o tom, že by měli jezdit ze zhora přes to bahno cizími pozemky, jakože přístupovou komunikací, tak je prostě nereálná, to každý ví, to nelze zařídit, takže oni jezdí tudy tou co nejjednodušší trasou a případné škody jsou teda monitorovaný a oni na konci odstraní, vyskraví, co bude potřeba, uvedou do původního stavu. Jasně, to chytlo pro blbě. Když se můžu dotaz, proč tam si paletem písek na tu stezku tam, na tu trasu? To je asi vytěžený. To je to, co vyhrávali. No tak je cyklotrasa. Tam je výskovec. V rámci dohody tam ta cyklotrasa je uzavřená. Teď tam přibyde cedule, takže určitě cesta je uzavřená. To jsem zjistil, že se tam jel. Na stavbě nemá nikdo co dělat, takže oni teď během tohoto týdne udělají veškeré ty opatření, které mají dodělat, aby tu stavbu zabezpečili. Bude tam normálně teda fyzická zábrana, nápis cesta uzavřena a nemá na té stavbě nikdo co dělat. Stavba je součástí nejenom směrem dolů, ale staví se i ta komunikace zhruba těch 200 metrů směrem tý čovce, ta, co je ten momentálně jako cyklotrasa nebo směrem nad Stěnice, tak to bude asfaltová cesta a bude navazovat tady na obecní cestu a povede to až k tý čistírně odpadních vod. A bude to zavřený? 10 měsíců. Může to být zavřený až 10 měsíců. To bude až 10 měsíců. Já nepředpokládám, že to tak dlouho bude zavřený, protože oni tu komunikaci budou mít postavenou jakoby první s tou oni začnou. Já si myslím, to se pak dohodne, že až budou mít hotovou komunikaci, takže se uzavře ta stavba směrem k ním a komunikace se udělá minimálně pro ty pěší nebo pro ty kola průjezdná, nebo ne minimálně, tak i maximálně, že tam nemají se autosti. Předpoklad vlastně ty stavební firmy teda tam vykládá ty sítě, že by v podstatě někdy, jak se začne normálnější počasí, to by vlastně chtěli udělat tu komunikaci do úrovně vlastně podkladového asfaltu, jako toho štěrku zalistívat, aby se potom nechala nějakou dobu, než by se dala finálka, to znamená, že by byla uživatelná. Jasně.
Jasně, tam je ještě složitější to, že teda díky tomu, jak jsme domluvili, že se nebude nelogicky stavět malá čistina odpadních vod EBI a velká čistina obaly a pak likvidovat malá čistina, tak to se nám naštěstí podařilo domluvit, ty rozhovory dopadly dobře, takže se staví jenom jedna čistina a tím teda tyhle ty dvě firmy, ty práce jde najednou, takže se nám tam bohužel prolínají dvě stavební firmy, jedna stavební firma EBI, jedna obaly. Takže tam ve středu byl na kontrolním dnu přímo na místě, s obouma zástupcema těch stavitelů jsme tam mluvili, tak s tím panem Zimou od EBI, tak vlastně tady s zástupcema od té, já nevím, jak se jmenuje ta firma, to není podstatný. Ježiš, nějaký jméno? Řeho. Takže ty to dostali prostě opakovaně znova za úkol, je to prostě v zápisu z toho kontrolního dnu, že bezpodmínečně nutný ty komunikace prostě průběžně čistit a používat jenom vytýčenou trasu prostě a evidovat jakýkoliv prostě poškození a okamžitě hlásit, pokud tam prostě něco takového je. Ale prostě je to stavba a je to velká stavba, takže... Tak tady se prostě musí říct jako oficiálně, že i když to budou ti se udělat zodpovědně, tak není možný každý auto jít osprchovat a umýt, to prostě není reálně. Takže není, musí se prostě počítat, že po tu dobu, co bude tohle bahno, tak se bude objevovat prostě něco po té silnici, musí být zčítat, ale to ani se s tím nedá udělat. Bohužel to tak je, že to nesložitý. Jinak podotýkám, taky někdo, nějaká paní, bývala známá zastupitelka, říkala, že poškozujeme, jako, že zájemně obsežeme na ruku developera, to chci předestřít, že to je nesmysl, to je čistina odpadní vod, mimo jiný slouží pro napojení školy a bez čistiny odpadní vod, když škola nestála z vaskové školy, jo. Mimo jiný, pak bude převedena na obec a bude sloužit i k ostatním dalším občanům obce, takže je to stavba pro obec, nikoli pro toho developera. Odmítám se vyjadřovat k tomu, že jdeme na ruku nějakému developerovi, to je prostě naprostej nesmysl, pokud někdo něco takového chce prezentovat, tak to musí doložit nějakýma faktama. Tady prostě naopak se snažíme těm developerům prostě to, nechci říct nepříjemně, ale nastavit takové podmínky, aby byly výhodné pro obec. Víc to nebudu komentovat. Tak. To říkal Pavlík, že tam bydlí brat, to řeší, že jo. Já jsem si udělal to odvodnění základové spáry. Už to nevím, co je, ale... To mě vysvětlím. Odvodnění základové spáry je v podstatě položení odvodňovacího potrubí podél vlastně toho uložení té stavby. Což oni tam v zásadě v tuhle tu chvíli mají už jakoby vyhrabaný fyzicky. Ale musí se z toho nejdřív odčerpat veškerá ta naplavená voda, aby se tam to potrubí mohlo fyzicky uložit. A dochází tam k určitý změně, kdy oni si mysleli, že to povedou přímo takhle z kopce dolů, ale v jedné části ten potok má příliš malý spád, tudíž oni to musí před těma nádržema přeložit jakoby z pravý strany do levý, a jít podél těch nádrží prostě jakoby potom do toho potoka, protože tam v tom krátkém úseku, nevím, jak to tam je, k tomu potoku jsem teda nešel, ale má ten potok spát zhruba 60 cm, což už je dostatečný pro to, aby ta voda bez problémů otekla. Takže takhle prostě jsme to tam viděli, takhle nám to tam bylo vysvětleno, samozřejmě, že se to bude průběžně kontrolovat, ale jako v tomhletom počasí prostě... Když potom vyhrabání tam došlo k tomu geologickému průzkumu, ten geolog už vydal nějakou zprávu teda, že hlavně potřeba vodu se nejrychleji ideálně odčerpat a už tam dali nějaký postup, jakým způsobem teda navrhuje tu komunikaci založit a teď během, pokud vím, tak příštího týdne by to ten jejich projektant měl nějakým způsobem zapracovat a přednese nám to potom k vyjádření obce, že pak v rámci komise se k tomu... Tam jako asi teďko nemá cenu předjímat, jaký oni pojmou řešení, jo. Určitě nemá smysl, abych možná způsobem jako odborníka na posud, že tomu ani já tak moc nerozumím, jestli nejsem dopravák, jestli jsem třeba dopraváka, teoretizovat nemám. Až bude na chvíli, že takhle necháme posoudit, to už tak říct. Tak, teď můžu dělat všechno usnesení. Návrh usnesení. Zastupitelstvo souhlasí s uzavřením dodatku číslo 1 k příkazní smlouvě mezi obcí Přesletice a inženýrem architektem Tomášem Nedbalem, poskytovatelem služeb, a pověřuje starostu podpisem smlouvy. Kdo je pro? 6. Tak, bod číslo 17. Závazné společné prohlášení konstruktora VDS pan Kubu, Vlkubu, Jirš Tantejský, obec Přesletice.
Předkládáme teda tady prohlášení těchto, které jsem tady přečet. Jedná se o prohlášení o souhlasu s bezúplatným převodem pozemku na obec. Před lety byla z vlastníky pozemku jednána povinnost převodu pozemku a části pozemku do vlastnictví obce a nyní dochází ke změně majetkové struktury pozemku, to znamená, že někteří to odprodávají někomu jinému, aby ty noví majitelé nebo ty původní majitelé měli jistotu, že ty noví majitelé a ta obec teda splní své podmínky a v budoucnu ty pozemky převedou, tak právě je k tomu toto prohlášení, kde je to uvedené, že jsou i ty noví majitelé povinni to převíst. Jedná se o budoucí komunikaci vlastně někde v souběhu s tou komunikací týčeho směrem k obci, že jo, tak jsme to pohodli. No. Takže k tomu asi není nic, je to čistě závazné společné prohlášení, co k tomu dodat. Za mokámu máte, tak povedají. Jo? Takže návrh usnesení. Zastupitelstvo souhlasí s uzavřením závazného společného prohlášení Konstruktivy VDS, Tokubu, Vlkubu, již tantejským obcí přes Letice a pověřuje starostu podpisem prohlášení. Pro. Různé diskuze. Chce někdo tady něco ještě rozebírat, co máme? Určitě, pár malých bodů. Ano. Někdo mi říkal, že se Uber vydá tam pále nějaký smradlavý ty topy nějakým Nemám tuhle tu informaci, pokud někdo bude něco sem hlásit, tak to dáme k prověření životnímu prostředí. Mimochodem, když jsme upálení, tak samozřejmě zase jeden z notorických stěžovatelů napsal na životní prostředí do Brandeisa stížnost na Pecku, že prostě tam údajně dojíždějí nějaký dokonce nějaký dodávkový auta, který tam vykládají prostě nějaký hromady odpadu, který on pak spaluje, nebo což já považuji za úplně naprosto... Ten člověk není úplně... Jezdí k němu dodávkou studna. Přesně tak. Úřadem nebo s odborem životního prostředí prostě o tady s Nadlabem jsem mluvil, osobně jsem s paní jednal, ta mě přislíbila, že napíšou podle nového zákona prostě výzvu panu Feckovi, ho upozorně, aby prostě takovýhle věci nepálil. A v tomto směru bude panu, co si stěžoval, odpovězeno. Pokud by se ta stížnost opakovala, musí tam už dojít prostě k nějakému místnímu šetření, který v zásadě si nemyslím, že může jako cokoliv potvrdit, protože pokud mám informace, tak Pecka během pracovního dne pracuje prostě u firmy, kde je zaměstnaný a přijíždí domů někdy v odpoledních hodinách a pokud v odpoledních hodinách zatopí v kamnech, protože tam jiný topení momentálně nemá, tak si v celku umím představit, že to tam může kouřit, ale jako nikdy jsem ho neviděl pálit nic jiného než stavební dřevo nebo něco prostě. Já tam byl takrát v policii, procházel jsem. Já jsem něj párkrát byl, dělal mi kafe na kamne, už tam nic jiného nemá, nic na talety, kolem si ty tam jde a jako normálně zapálil dřevem. No, jako žádný. Nebudu se vyjadřovat dál, říkám, s životním prostředím jsme mluvili, ten podmět tady padnul, o tomhle tom pálení teda jde se neslyšel, zatím nikdo tady kvůli tomu nebyl. Pokud se něco objeví, budeme to řešit asi s nejiným stranem. Tady taky asi víme, když večer nebo to, tak je cítit, že pro lidi zapadlo. Notorický paliči, o kterých víme, prostě jsou tady a těžko se jim zabrání v tom, aby to prostě spalovali. To je prostě daný, bohužel, prostě pokud bude chtít někdo místně šetřit, tak musí šetřit tím způsobem, ne, že se mu týden dopředu ohlásí, tak to on pálit nebude. Jo? Pak se chci zeptat, pane, když jste roce na stavku, přihlásil se už někdo? Nepřihlásil se zatím nikdo, mám informaci o tom, že by zítra měla dojít jedna nabídka na restauraci na stavku. Pondělí, v úterý, respektive do úterý. Myslím, že v úterý končí a ve středu je otvírání těch obálek. Mám informace o tom, že by jedna nabídka měla skutečně dojít, měla by tu být už během zítřka. Jenom... Není to Marcelka?
No, asi jo, ale... Já jsem něco slyšel, nevím, ale já jsem se s tím nebavil. V podstatě zatím to tu není, takže nemůžu říct, od koho to je. Ale jedna nabídka snad přijde. Jinak takovou perličku dneska asi ve 4:45 u mě zvonila nějaká Vietnamka s brázdima, že se jí donesla informace, že tady pronajímáme krám a restauraci a že o to má eminentní zájem. Mm. Takže jsem jí prostě odkázal na to, že krám už je samozřejmě pronajatý a restaurace prostě má termín a odevzdání nabídek prostě do data, který je zveřejněný na úřední desce a že pokud chce něco podat, tak to musí podat prostě v českém jazyce a s náležitostma, který to má mít. Jo. Takže asi úplně na neúrodnou půdu to nepadlo a umím si celku představit, že se tady asi nejspíš nějaký nabídky ještě objeví, protože jako z vlastní zkušenosti z veřejných zakázek vím, že to ty lidi nosejí opravdu ten poslední možný termín 5 minut před ukončením lhůty, jo. Takže jako rozhodně tady asi nejspíš nějaká nabídka přistane. Jestli bude jedna, nebo jestli jich bude víc, samozřejmě máme tam vymíněný to, že nemusíme přijmout ani tu jednu, jo, pokud se nám nebude zdát dostatečně odůvodněná nebo relevantní k tomu našemu záměru. Na druhou stranu, jako asi pokud to bude alespoň nějak možný a bude to odpovídat těm podmínkám, tak bych se tomu pronájmu asi nebránil. Jo. Jako dost to tady komplikuje, to, že to nefunguje, dost to tady komplikuje. Můžete se podívat za Miltou, jen známé. Jak jsme právě za ním byli, jestli už to předal, tak se na to budu podívat. Oni už nějakou hospodu provozují v Abramovicích, restaurace u Michala, tak říkala, že to snad podá. A říkala, že mu bylo to vysvětlovat, to funguje všechno, že bylo to vysvětlovat. Komise se sejde, nabídky se zhodnotí, prostě já si myslím, že se to nakonec pronajme. Jo. Možná dobře, když to řeknu takhle, panovaly tady určitý obavy, aby to právě nedostali některý státní příslušníci, tak možná dobře, že jako se probrali tak pozdě, protože si vcelku umím představit, že ty jejich podmínky není. Já tomu tak. Tak jsou obálky, ale... Není. To jsou ty... Jo, ne, třetí asi. První a komisia... Prvního výběrový řízení restaurace, no, to je prvního 16.15. No, podání nabídek jsme tam, myslím, tuším, dávali do 28. nebo do 27. Ale v pondělí 27. je tady ten audit z toho krajského úřadu od rána. Pak se chci zeptat, ptal se mě známý na ten projekt Woodface, bytovej, jak to tam vypadá? Já jsem to si koupil společnost opět. Můžu nějaký Rusové nebo to? Ne, vůbec ne, ty tam jednou se otáčeli, to před rokem a něco koupila společnost opět dům, se jmenuje. Je to nějaká investiční skupina, která dělá Wakeberry, ty bytový domy kolem byly. A tohle vlastně běží na nějaký projekt, dělá se studie. A tam jsou první problémy s parkovacími místama nebo? To už samozřejmě jsou v každém případě. Jako problémy ne, prostě se to musí upravit, tak aby to vyšlo. Nejsou tam zatím, Byla se tady nějaká první studie, která ukazovala, co tam je, jak tam řešit ty věci, a teď se řeší nová studie a v ní se vlastně řeší ty problémy, aby to vyšlo. Tam problém v tom, že to vyjde vždycky, ale to je špatně, musí to být prostě opravdu kapacita minimálně na půl stání na každý byt, protože to se nějak nevíde. No jasně, jo. Takže aby se tam prostě dostal ty věci. V rámci komise o nímž tady asi jednou nebo dvakrát vždycky něco přednesli, no, asi když se vrátilo k dopracování, pak ještě asi se s ním chodilo. Pracuje se na tom, chvíli to asi ještě bude trvat, navíc to má zase samozřejmě návaznost na čističku a na takovýhle věci, takže to jako ještě bych na dlouhou trát. Pak se zeptá zpravodaj, kdy vyjde příští číslo, jestli se s tím počítá, jak počítá. Nemám to počítat, se určitě se zpravodajem jednáhy dvakrát ročně, jak to bylo. Bylo to čtyřikrát. Za mě to bylo jenom dvakrát. Nemáme v tuhle tu chvíli žádný příspěvky, které by se do toho daly jako reálně zveřejnit. Já jsem oslovil některý tady spoluobčany, aby prostě aspoň něco vytvořili, když teda v těch zpravodajích, tak do toho nemůžeme, nebo jako by nebylo úplně ideálně, aby jsme do toho psali pořád jenom my, a ať teda někdo, když prostě chce, ať do toho přispěje, nebo je třeba to řešit tak, jak jsme se o tom bavili minule. Ať prostě se tady vydá nebo dohodne nějaký okruh témat,
a můžeme to zadat prostě, aby to napsali lidi, prostě, kteří to napíšou za peníze. I to je prostě určitá možnost. Nevidím v tom úplně plný smysl té věci, ale prostě pokud se to má naplnit, tak to musí být nějaký. Pokud to nebude jako Vinštejní, kde skutečně čtyřikrát ročně vychází výborný, pěkný zpravodaj, ovšem mají tam tuším 4 nebo 5 stálých redaktorů, tak v tom prostě bude problém. Já sám na to nemám čas, o tom jsme se na to několikrát bavili, už no, tady jsem se dá. Ale já jsem taky navrhoval, že to máš šťastný, souhlasím, že to máš hodně, jako jo. A se to s tou dělá prostě placená funkce, a co člověk někdo na starosti dá, to čas bude mít dělat. Říkám, že prostě na ně kašle. Já jsem na to odpovídal, pokud to má být člověk, který nebude místa znalej, a nebude znalej poměru a toho, co tam bude psát. Já si myslím, že to vlastně nejde, jako jo. No tak pokud tam nechcem psát o tom opravdu, kde se vyfakal výpisek, kde se spadla větev ze stromu a podobné věci, to co si on může dohledat a mají si tam psát fundovaný záležitosti z fungování té obce, o mateřské školce a o podobné věci, tak si nemůžu představit, kde ten dotyčný sežené informace. Takže za mě to je jenom takhle. Jo, ty články, které já tam píšu, jsou podle mě články, které jsou podložené na informací, které někdo jiný těžko bude získat, kromě těch, které tady jsou. Ideální stav by byl, kdybyste se každý pochlapil a napsal svůj článek do zpravodaje, ten o fungování komise, ten o tom, tady o tom. Ale já bych to nerozuměl. Pokud budou informace prostě, nebo pokud bude dostatek materiálu, tak ho dáme zase dohromady. Teďkon, popravdě, já třeba za sebe nemám teďko z toho sportovního, nebo to, co tam dávám, tak nemám teďko nic, protože ještě vlastně žádný tyhle ty sportovní soutěže neprobíhají. To začne v březnu teprve. Takže teprve seriózně má smysl napsat prostě třeba v březnu něco, že skončil zimní turnaj, blablabla, bla, bla, výsledek byl takový. Začne se hrát tohle, takže se tam může napsat nějaký, že zase týmy začínají hrát, já nevím co. Může tam napsat něco, já jsem říkal, dobrý by bylo, kdyby se tady prostě vytáhla, nebo Vinštejně dělají, že vyndají prostě vždycky nějaký článek z kroniky a odtisknou něco z historie. Kronika není. A asi už navždy nebude, takže prostě se z toho nic vytáhnout nedá. A to, co jsem tady dostal, to je tady nějaký část kroniky z 50. let. A to bych tam snad ani netisk, aby nám někdo nepřišel dát jako... Já jsem předseda redakční rady pouze. To znamená, že mojím úkolem je vzít ty články, který redaktor, který on bohužel nemáme, přinese, udělat tam korekci, uznat, co je teda o zveřejnitelný, co zveřejnitelný není, a toto předat do tisku, to je moje funkce. Takže to, co tam dělám a ty články, které píšu, je čistě dobrovolná aktivita, vyloženě zdarma. Jo? Takže pokud se najde někdo, kdo si to veme na starosti, bude psát o školce od začátku do konce, jak to probíhalo, jak probíhá výstavba, jaký jsou tam jednání a budou tam přesný data, budu jedině rád. To sami si může někdo vzít na starosti čistinu odpadních vod. To, co se tu teď momentálně děje, bude to úplně super. Pak to je půjde. Jinak to odlehčí, no. Akční plán místního národního výboru před letící pro 57 a 60, jo, je tady třeba. To by možná bylo zajímavé to otisknout. Dodělání požární zbrojnice a parku. To jste někdo? Možná tak to ani. Jasně, když jsi přišli na akční plán, no to bylo možná zbrojní. To nezměnilo. Ono při výstavbě porodnice Prasnic v JZD. Tam by jim teď já. Místo Prasnic. Takže jako něco tady je. Já teda opravdu řeknu, že to jo, asi by se tady z toho možná něco dalo. A to by bylo tak, jako fajn. Tak pro legraci otisknout, ono toho tam zas tak moc není. Jo. Je to teda výživný, jako poplatnej svý době. Ale to je tak jediný, co tady z tohohle toho jako můžeme prezentovat. Jinak jako nějaký historický informace samozřejmě se tam může otisknout kde co, ale to už tam bylo tištěný tolikrát. Ne, to jasný, ale já třeba musíš najít nějakého toho placeného redaktora, co se snaží, ale když mu to nepojete, tak nevím. Ale já proti tomu škoda, vůbec nesemám. Řeknu to takhle.
pokud má někdo nápad aspoň na nějaký témata, ať je hodí na papír, já jako mám, domluvil jsem se se třema lidma, kteří jsou ochotní o tom za peníze prostě něco napsat. Ať píšu, ať to průběžně posílají. No ne, ale musíš jim dát, o čem mají psát, tak oni si to nevycucají sami z prstu. To jsou lidi, kteří ti prostě jim dáš téma a oni ti o tom tématu něco napíšou. Ale oni vědí, jako, jestli mají psát o tom, že na zahradě jsou zrovna teďko zelený stromy a že je jaro a jaro sebou přináší, já nevím to. Tak jim řekněme prostě, máme 5, 6, 8, 10 témat, přineste 10 článků. To je docela dobrý časopis, ale díky tomu, že oni tam skutečně mají jako 4 nebo 5 přispěvatelů, který si tím bavějí, prostě si povsi s foťákem a dělají si tady to jako prýma, já to uznávám, beru to, líbí se mi to, ale jako musí na to být čas. Většina článku je stejně obecných, jakoby o tom momentálním dění, kde co kvete a podobně, to tam přeháním, ale tak obdobně tam 50% těch článků je tam, ono tam popravdě není o čem úplně taky furt jako dokola psát, já nevím, čtyřikrát ročně, teď se bude stavět čistí na odpadní úvod do konce roku, stavíme školku, o tom teď může být zajímavý téma v jednom zpravodaji, ale jako neumím si představit, že budu tam další zpravodaj za 3 měsíce psát o čistí na odpadní úvod a o výstavbě školky. Já to asi zase myslím, že mě připadá jako učenější ta věc, když si vlastně vymyslel ten systém s veřejnou schůzí a doplněním těch veřejných schůzí, kteří se tam 3-4 udělají, udělat dva zpravodaje, připadá poměrně relevantní poměr. Navíc teda, když jsme u té veřejné schůze, tak si myslím, že by nebylo úplně od věci teď někdy prostě v průběhu března nebo... Teď je svolená veřejná schůze na téma nástupu dětí do nové svazkové školy. Určitě se chystám to zpropagovat ještě víc, vytisknu letáčky a dám to do schránek, takže tohle to si myslím, že jo. Takže tam se může těch témat případně... Se to dá spojit a může tak, napíšem to tak, že... Učení, to bude učení, že se tady takový o tom dá diskutovat, to není jenom jako, že my skončili se ve schránce s dopím s tím, že? Jako narážíme trošku taky na úplně zájem, velký zájem občanů, on se jakousi záhadou, nikdo na nic neptá, nějaký konkrétní dotazy, důležitě my pokud to není... Aspoň je učení v tom, že se potom nevím, prostě že energie, která jde v ní več. A tak asi je vidět, že ty lidi ty informace zřejmě nějakým způsobem mají nějakou míru hledat. Byli tady, když to řeknu takhle, byli tady lidi prostě se ptát na prostě na to dění, co se týká té čističky, že se tam pokáceli prostě stromy, že se tam udělali prostě věci, které mě některý lidi prostě těžko tam zkousávají v tuhle tu chvíli, což svým způsobem chápu. Co se týká těch stromů, tak jako jednoznačně předesílám, jako že to byla nutnost z hlediska bezpečnosti, ať už prostě na té stavbě. Tak nešlo o bezpečnost, ona to zasahuje do pozemku výstavby komunikace. Já se mě zajímá jedna věc, ale druhá věc, že prostě nemůžu tam nechat teď postát stromy a podhrabat jim z jedné nebo z druhé strany kořeny, aby prostě to při prvním větru na někoho spadlo, nebo nedej bože, to spadlo na někoho, až to bude dostavěný, jo, protože s tím jsme se tady setkali, když se dělala vlastně zahradní tady dolů k Novákovi, tak prostě se ty vzrostlý stromy se některý nechali stát, podhrabali se jim kořeny, jo, a ta lípa pak spadla na zeď a na barák prostě kuchařovej. Což jako musel ten stavitel od začátku vědět, že když prostě ten strom z jedné strany jakoby destabilizuje, takže asi někam nakonec poletí, jo. A to je tady potřeba tomu jako v každém případě zabránit. Navíc já jsem se tam byl podívat a jestli někdo jako tvrdí, tady přišel pán a říkal, že to mělo naprosto zdravý dřevo, tak to vůbec není žádná pravda. Jo. Ty topoly jsou prostě všechny ve stejném stavu v tomhletom stáří, že mají šlupku zhruba nějakých, já nevím, 10 cm po obvodu a ten vnitřek je evidentně prostě načatej a začíná to a končí tím, že pak tamhle u Messnera jsme to museli prostě ořezávat, protože mu padaly na důl prostě takovýhle větve bez toho, aniž by foukal vítr, jo. A nechci si ani představit, co by se tady odehrálo, kdyby tam z toho stromu někomu spadla větev na psa, nebo nedej bože na dítě. Já si dělal samozřejmě ty stromy, pro mě takový kružavý téma, ale abych ti z toho posledně navrhoval takovou věc, že by se prostě, jak strašně dokončoval ten celý proces, tak bych normálně zkusil navrhnout udělat veřejnou akci obecní, koupit stromy a alej do a vysadit v podstatě novou alej kolem Synický, až v podstatě až do Synic, jako udělat novou alej kolem té stezky a prostě strkuje obecní jako nápad.
a dotáhnu to do konce, abych mu to připravil nějaký podklady s nějakými zahradníky. Myšlenka byla taková, se natřeba někoho, kdo by jenom koučoval a říkal, jak to má dělat, kdyby přišli lidi, byli ochotní, tak si prostě pod nějakým odborným dozorem prostě udělá výsadba, nový aleje do těch cienic, to by nebyla žádná extra nákladná položka. Ale... to spojecký zjistání, jenom může komplikovat. Přesně. Něco řek, firma Obady teďkon po tomhletom tady, po té vlně nevole, kvůli tomu kácení, se pan Vondra nabídnul teďkon při posledním tom kontrolním dnu, že jsou ochotný tam nějakou tu alej prostě po dokončení té výstavby na své náklady zřídit. Já jsem rád, že to, že by tam bylo, mně připadá, že by to připadá jako dobrý, kdyby vůbec se v té obci ty lidi jako ta dobře... Ale můžeme říct, ať se zaplatí stromy přesně, a my vysázíme. Jo, mně to připadá takový, že jako jsem rád, že lidi jako hají stromy a tak pojďme něco ty proto, aby i vznikly nový, jo. Tak se tady ta projeví a přesně, nebo zaplatám. Já myslím, že stromu se dá nakoupit a dají se všude, co mě nikdy dost, takže jestli Obady koupí nějaký, bylo to super. Strom, co se vysazovali dole, myslím, že to nebylo nějaký závratný, ten už velmi slušně vzrostlý strom, to nějakých 5000. To jsou opravdu jako velké, ale to skoro si myslím, že je kontraproduktivní na to, aby dobře rostly, tak ty stromy jsou 1500. No. Jsou to 4-metrový, 3-metrový stromy, oni mají průměr velký, ale ty zase ty mladí se líp chytají a líp jako jdou a mají rychlejší růst než ty větší, takže už takový, takže opravdu se vám jako o 10000 položkách na celou alej, která jde do Vinoře. Spíš o to kůlování, říct, jak to správně zakopat, ale udělat tam prostě úplně novou aleji a... Zvolit správný strom, že? Jo, zvolit správný strom, správný ho spalit, taky ty technické informace to by dokázal zažít tomu. A potom bude takové nějaké... Něco dál ještě, tomu různým ještě nás čeká, ta finanční... Mám kontrolní výbor, já jsem teda byl zvolený, jak jsem se vyžádal od účetní ty sčoty, tak já jsem to projížděl podle těch částek, kdy tam nebylo pokácelo, takže jsem se díval. Našel jsem tam, přeposílal jsem to faktury na administrativní práce. Příjemcem byl napsaný. Já si můžu tady tu věc, já mám i jako součást finančního výboru, jestli jsme to mohli spáknout na firmu 19, aby měla, aby se to tu probíralo teď. Mě to jedno. No, jestli to můžeme spojit s Vodem. Já jsem to posílal, že to... Jestli to můžeme spojit s Bohem 19. Ten podklad toho finančního výboru nebo ten zápis je poměrně obsáhlý, udělejme to všecko v tom. Dobrý. Jelikož se tam budou probírat věci, které se nemůžou v tuhle tu chvíli zveřejňovat, tak tě teď poprosím o to, aby jsme ten záznam ukončili. Já to mám ještě nějaký další bavu. Tak. Já mám jenom rychleji, co tady ještě přišlo, zasílají z operářské integrované dopravy opět vyhodnocení linek, vyúčtování ještě přijde, ale předběžné vyúčtování je, že nám budou vracet nějakých 78 a pak 15 tisíc. Ne, budeme doplácet pokud vracení minus 78 a minus 15, takže budeme doplácet za dopravu. Tak. Takže to je jenom tam. Minus je přeplatek vždycky, nebo pokud jo, jsem napsaný přeplatek. Já to vidím jako minus. Čekaj. No. No my nemůžeme platit z minus. No, tam je přeplatek minus, tu vedem. Tam v té zprávě tam je. No, tam. Ne. Kromě. Tady jejich vyúčtování, pokud já to... Předpoklad k vrácení. No, předpoklad k vrácení má... No, 26 nám vrátí. 26, jo. Nám vrátí. Jo, jo. A na druhém, ano, uvedení zálohy. Bez jejich hlediska, to je zpráva jejich, jsme na zálohách bylo zaplaceno víc, než bylo vyčerpáno. Dobře, to je pro ně mínus. To je pro ně mínus, pro nás je to plus, u nich mínus je to, co bylo. Když jsme u toho, tak mi volal About Me. Ano. Včera, nebo to ten, co tu seděl, já si nespomínám na jméno. No, takže z vedení. Takže se omlouvali za lednový dva výpadky autobusů, vysvětlovali, jak se to stalo, nebo tohleto, že dostali i stížnosti od občanů, takže těm i odpověděli oni písemně, nebo to, takže že prostě
hold vyšší moc prostě počasí, jak dobře to tak si... Jestli tomu to už tam teď už dobře rozumím, tak dostali sankci 12 500 korun a 1439 za nedodržení nestandardní kvality, takže... No to mi dostávají, to jako se to samozřejmě. Ty jsi za to zaplatil. To jako to vždycky platí, to jako to... Oni když nevodjedou spoje, který mají, tak jsou postižený vždycky, jo. To když chytí šoféru černýho, tak jemu jde 5000 korun. Tak pověděj, co se máš za ty. Našel jsem tam nějaké místa práce, které jsme nějak nemohli dohledat, jestli byly fakticky provedený, což, jak jsem říkal, ty budeme probírat, až bude ta zpráva do